Zdravím vás po hodně dlouhé době u mého nového videa a dnes to bude haul. Jako první tu mám pár věcí z New Yorku, třeba tuhle modrou sukni, která se hodí na zimu, je taková teplá, taková trošku těžší, strašně příjemně se nosí. Nemůžu jí nic vytknout, docela jsem si ji teď oblíbila, akorát ji nemám kam nosit. Další jsou tyhle trička s takovým šněrováním vepředu. Mám tady to s 3/4 rukávem a pak mám další takhle s krátkým. Teď se to celkem docela nosí, šněrování až na břicho. Nevypadá to až tak zle. Další, co mám, je nákup z Daily Wear a to jsou tyhle legíny, strašně příjemný materiál, takhle na zimu, na doma jsou prostě úžasný. Pak mám něco, na co jsem úplně zapomněla, že jsem si to koupila a zůstalo mi to v tašce až do tohohle haulu. A jsou to tyhle troje naušnice, byly, myslím, tady i napsaný, byly za 100. Jsou strašně zajímavý, takový křížky uprostřed, tady ty věci, ale... Takže z nich mám znova radost, protože jsem zapomněla, že jsem si je koupila. Pak jsem si koupila tady ty, ukažte, tady ty šaty. Takový naprosto jednoduchý, černý, hodí se na nějakou spíš neformální společenskou událost, ale jsou celkem elegantní tím, že to je prostě jenom čistá černá, docela zajímavý střih. Takže se mi určitě budou hodit, když bychom šli, nevím, třeba někam do divadla nebo někam na večeři. Uvidíme. Dále vám ukážu pár věcí, které jsem si nekupovala, ale dostala jsem je k Vánocům, což jsou, mohli jste vidět v záběru, třeba takovýhle punčochy, nebo punčochy spíš, takže k těm šatům se to třeba celkem hodí. Tím, že jsou jednoduchý, tak takový trošku nápaditější vzorek punčoch k tomu vůbec nevadí. Další věc je tady to tričko s Chewbacou, to je strašně hezký. A ještě jsem ho na sobě ani neměla, protože trošku čekám, až se oteplí, abych mohla nosit ty trička s krátkým rukávem. Teď v zimě jsem naprosto zmrzlá. Pak je tu věc, který jsem měla ohromnou radost, protože to je baťoch, který jsem si vybrala na internetu a skutečně jsem ho dostala. Je super v tom, že je velký a teď sebou hodně nosím třeba nějaké učení, no prostě nějaký papíry, takže i tím tvarem je takový, že ať v něm nesete nějaký papíry, nějaký desky, tak se vám to nepřelomí. Takže takhle normálně je vnitřní kapsa, tady uprostřed ještě taková menší kapsička, kde si třeba můžete schovat, já nevím, peněženku, když jdete někam hodně mezi lidi. Takže jednoduchá velká kapsa a vepředu ještě malá a pak jsou ještě takový menší zacvakávací boční. Takže pro mě úplně ideální baťoch, je jednoduchý, hodí se skoro ke všemu. Je to prostě městský baťoch, takže prostě místo kabelky a máte obě dvě ruce volné. Radši nosím ty baťohy než kabelky, teda upřímně. Pak tu máme ještě takový malý nákup z Laše. Když už jsme u těch tašek, tak je tu takováhle velká, to si teda koupil přítel. A ona strašně krásně ještě voní tím obchodem. To je strašně krásná vůně. A je to dobrý třeba zvlášť pro muže, že to je fakt hodně pevná taška. Takže když mi třeba taháte nějaký těžký břemena, aby jsme to my ženy nemuseli nosit, tak na těžký nákupy velký je to úplně úžasný, protože ta taška je neskutečně pevná, není to taková ta úplně plátěná, co mám doma. Dál tu mám na moje úplně extra super suchý rty balzám na rty. Je to taková strašně příjemná, já z toho cítím, jako měla by to být květinová vůně, ale když si to nanesu na pusu, tak cítím takový pomerančový tikťak. Fakt vyloženě ten pomerančový tikťak cítím na puse. Strašně hezky to voní. Pak je tu takhle Santa Baby, je to tonovací balzám na rty, není to úplně rtěnka, ale barví to teda dost. Je to hodně sytý. Je to ještě nějaká limitovaná edice z Vánoc. Pak tu mám takovéhle tabletky, které jsou vlastně místo zubní pasty. Jednoduše si je dáte do pusy, rozkoušete je a pak oni začnou hodně pěnit, takže si normálně čistíte zuby místo zubní pasty. Vybírala jsem tady ty hodně mátový.
protože vám to nejvíc asi připomene tu zubní pastu, takže jí to co nejlíp nahradí. Určitě je to úžasný na nějaký cesty, třeba když budete, nevím, budete třeba cestovat autobusem, letadlem přes noc a budete si chtít vyčistit zuby, tak než si někde na benzínce patláte pastu na kartáček, tak jednoduše si vezmete tady tu tabletku a pak si to jenom vyčistíte a je to vlastně hotový. Ještě jsem tam chutnala číchala jsem si tam k nějakým jiným příchutím a narazila jsem tam teda na jednu, která mi připadala naprosto odporná, už nevím, jaká to byla, ale nedovedu si představit si čistit zuby něčím jiným, než nějakou takovou mentolovou příchutí, na kterou jsme celý život asi zvyklí. A to je z dnešního haulu všechno, nebylo toho moc, ale jsou to věci, které mi udělaly velkou radost a doufám, že se vám video líbilo a mějte se krásně, užívejte dne, ahoj.